Zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u další reakce a dneska je to zase reakce na Sibíka, protože já jsem tady nebyl měsíc a půl a samozřejmě Shopaholic Adel a David nezahálili dělat zase další. Tentokrát se jdeme podívat na Davida, protože David si našel novou přítelkyni a už ji ukazuje i všude na sociálních sítích a povídá o ní. Tak si jdeme právě poslechnout, o co go. David je momentální chvíli takovej docela bizár, by jsem řekl i sám o sobě, tady se právě na to jdu kouknout, co on vlastně dělá, jak se má a tak dále. Ale ještě předtím děkuju mnohokrát za tady sponzorování našeho hauzu, Levnoshop, děkuji moc. Dole v popisku máte ještě tak MBL Crew, Linktree na všechny sociální sítě s klukama, co tady jsme, takže když tak tamhle dejte nějaký followy, taky tam se znamená, máte hackery, na Levnoshopu jsou, nebo můj merch, který není na Levnoshopu, ale na GoMerch, takže ještě nakupujte, anebo Instagram, Twitch. Samozřejmě dobře víme, že David Fregamer Pražák se od rozchodu s Adélou trošku osamostatnil, začal dělat hodně hloupé rozhodnutí, propaguje různá sásková poradenství, pracuje v Candy Lifeu, což je taky spochybnitelné od někud. Prosím dává titulky. Slyšet, že tam pracuje od někud, že to je jenom spolupráce, je podle mě nepodstatné. Co je podstatné je to, že mi bylo zasláno opravdu hodněkrát na můj Instagram to, že David poslední dobou nějak hodně často streamuje z auta, což na Instagram dával, že si to mohl koupit díky tomu, že mu vycházely sásky. Kálo, to je největší. A to jsme teď dělali reakci, díky té vole. Sáskové agent, no prostě jenom další promo na k***ku. Ale co je nejvážnější, že z toho auta streamuje s novou přítelkyní. Já jsem za to, že když někdo se miluje a je tady láska, je to krásná věc. Ale jelikož jsem toho moc neviděl, tak bych se na to rád podíval celé. Moment. Můžeme pokračovat. Jelikož mi to přišlo trošku zvláštní. Planeta děti zatím ne. Asi slepý, když že tady vidíte jeho přítelkyni, která naprosto upřímně, podíváme se pak na její profil, vypadá docela mladě. Nechci tady spekulovat o věku, nechci tady dávat konspirační. Ježiš, druhý on travelček, Davide. Že by. Teorie. Je taky hodně konspiračních teorií, co jste mi taky posílali, že David, tohle, David. Nejsem typ lidí, co by tady rozšířovali nějaké neuvěřené blbosti na základě toho, co mu někdo pošle. Ale musím se přiznat, že podle toho, co jsem viděl, tak některé z toho trošku zavání pravdou. Děkuju všem za lajky, děkuju všem za dárečky. Děkujeme, spíš teda. Ona je nemocná, no hej, to ono je. Počkat, co? Počkat, co? Rozuměl jsem správně, ona je nemocná, no je. Děkujeme, spíš teda. Ona je nemocná, no hej, to ono je. To pak začíná více věcí dávat smysl. To je hezký, já mám kluka, počkat, skon. Tady se mi něco líbilo hezkýho, tady něco bylo. To je hezký, já mám kluka a dali jsme se dohromady 11.7. A my jsme spolu od Škoda, že ne. 10.7. To jsou dva týdny. Mě by zajímalo, co je s tou jeho předešlou přítelkyní. Já tady tu konspirační teorii řeknu, prosím vás, tohle to je pouze konspirační teorie, není to nejspíše pravda, ale říkalo se, že ta bývalá Davidova přítelkyně měla Adélu, tak ta další před touhle, tak údajně s ním ani nechodila, jenom dělala, že s ním je, že to byla nějaká kamarádka. Slyšel jsem to z hodně stran, tohle to opakují, je to nejspíše konspirační teorie. A zajímalo by mě, co je s ní teda. Tam bylo i něco s tím dětskem, že? Tam bylo to s tím dětskem, kámo. I s nějakou další jeho svatbou, že on chce a najednou během měsíce tady nejsem, tak má další, já si myslím, že to je ona právě. Takže to není ona, to je někdo zase jiný. Tyve, to už kámo zapekli ty vole, jak normálně příběh v ulici. Den potom. No, tak my se tady jdeme. Tak se káš, polo už jen chybíme. Tady máme další video. Ještě 180 polo. Ty fotě nebydlíme. Díky za první dáry, díky za rodičky. Nevím, jak se to jmenuje, co Nikolka má. Nikolka? No mě zajímá jakoby první věc, pro co v autě, a druhá věc, co je tady slečně. Když teda řekl, že nemocná, tak by mě zajímalo co. Protože podle jejího Instagramu má ta fotky s lidma, s kamarádama nejspíše, kteří tam mají, že jim je 18-20, takže slečně předpokládám, bude taky 18, 19, no, 17, kdo ví. Ale potřeboval bych asi více informací ohledně toho. Tak asi to nechci zveřejňovat jakoby ohledně svého zdravotního stavu, je to takový, prostě když něco máte, třeba já jsem hrozně dlouho před lidma, než jsem jako řekl o debilní dyslexii, dysgrafii, tak jsem se to taky styděl na začátku, víš co, a to je jenom debilní dyslexie, dysgrafie, prostě tady má hodně hrozně moc lidí, a teď jako jestli ona slečna má nějaký jako fakt postižení, tak se o tom asi dobře neříká, no, takže já chápu, že to prostě třeba nechce říct. Za nemoc. Jakoby, jak se jmenuje. To nevíš asi, veď. Vím, ale... Nechceš to říkat teďko, no, veď. No, hlavně se bojím, že tam je moje sestra na TikToku. Prostě má nějaký problém s mluvou, nejspíš, Jo, okay. Tak to říkat nebudem. Jo? Aha. To nebudem. Přeju, děkujeme.
Kolko má roku? 21. 21. Dobře, no, tak David říká 21. Známe se 5 let. A tady, vole, je ten moment, kdy tě, kamaráde, zastavím. Co? Takže je 21, znají se 5 let. Dobře, budem předpokládat, že je teda 21, že nekecá, může kecat. Takže se znají od té doby, co jí bylo 16 a jemu 27. To znamená, jemu bylo 22 a jí 16. Ale nebudu to, ty vole. No, hezké. Ty máš přítelkyni. Představ si, že mám přítelkyni a je tady vedle mě. Proč jsou v tom autě, ale? Mě by taky kámo zajímal, proč jsou jako v autě, jakože ani nemůžou být jako u něj doma, nebo on jel za ní a její rodina nechce, aby byla u nich doma, nebo něco takového, jakože nevím, nechápu to. A 5 let, jemu je teda 32 Davidovi, jo? Kokot, jakož 16 a 27 to je jako už extrém, no. To je jako extrém. A už je tady i Honza. No, to řeche nemusí hledat. Máš korunku? Jan Kulas? Získá si korunku. Jak jste se poznali přes kamarádku? Přes kamarádku před 5 lety, když jí bylo 16 a tobě 22. Ti tam bylo něco je na tobě vidět? Počkej, to 22, 16 tisíc, co? Prváku, v druháku, 22 to už máš pár let postřední. Na jednu stranu láska, ale... Počkej, jako 16 a 22 za mě jako... Není zase tak hrozný, když to pak vezmeš jako těch 6 let. No takhle jako jo, nebudu... Už jsem to postral, teď už jako není jako cesta zpátky, vole. Teď už jako, já si taky třeba, mě taky 22 a nedokázal bych si jako představit, že chodím se slečnou, který je jako 16. Nedokázal. 17, pohodě, ale 16, ty vole, to je takový, vole, už divný. Nevím, kámo, fakt jako nevím, ty vole, jakože je to 6 let. A pak jí, když je jako 28, 22, vole, furt to vypadá divně. No, není to, asi to není jako moc good. Ale co jako? Láska, krása, super, na druhou stranu bych byl nerad, kdyby tohleto, neříkám, že tohle se děje, proboha. Tady dávám scénář, co by se mohlo dít. Kdyby nějak využíval toho David, že tady slečna je, jak říkal, nějak nemocná a že takhle mladá, že se znají tak dlouhá, že to tolik starší. 21 a 27 je v pohodě, v tom nevidím problém, ale jako jestli se znají od jejich 16 a mu bylo 22. Celé mi to tady trošku zavání, ale... No takhle ne, vole, jakože vůbec, ne, ani 16, ani 22, kámo. Za mě, ty vole. Fakt s 16 ne, když už jí je 17, 18, tak asi OK, ale 16, ty vole, 15, ani ne, ani kokot, ani nahoru. Ne, ne, vole, to už, když jí je pak jako 18, 17, 18 nebo 24, tak OK. Nebo když jí bude prostě, mě bude 18, 24 a jí bude 18, tak OK, let's go. Ale ty ve, když jí je ještě 16, vole, jako víš co, ty vole, jak jsme se chovali v 15, nebo kdo tady, jestli tady někdo na nás kouká ve start, teď se zauvědomil, kámo, jak jsme se chovali v 15, vole, prostě ty... Prostě, no holky, když jako jim je 16, tak jsou vyspělejší než kluci, protože nám je jako 15 a prostě chováme se na 15, holkám je 15 a chovají se na 18 obvykle, ale i tak jako prostě asi no zóna. Ale možná, když uvidím více videí, tak to pochopím asi. Je na tebe, ne vedle. Je na mě, ale zároveň i vedle mě. Co? Ale aby nějaká trubka, tohle já jsem jim... Co řek? Je na mě, ale zároveň i vedle mě. Co? Je na mě i vedle mě. Ale by nějaká co? Trubka, tyjo. Hele, já jsem jí měl jako takovou postiženou sestřenici vzdálenou. A teď už... ona pro mě byla prostě vzdálená, postižená sestřenice. Počkej, teď se zase baví o Adele. No to je taky docela smutné, že David jediné, what? Co, že teď může dělat, tak je prostě bavit se o Adele. Jako já jsem to pochopil první třeba týden, měsíc, ale Davide, už je to docela dlouho. Sestřenice, teď už je jenom postižená, nic víc. A... ne, fakt, a tady to se prostě nedělá. Hele, Davide, ty víš, že vždycky, když jste přijeli, dával jsem vám peníze na cestu, když brečela, že nemá přesně peníze. Víš, že jsem vám několikrát dával dvojku. Přesně tak, dostávala 2000, nebo platil jako... Platil jsem vždycky všude, kde jsme šli, jak jsem platil jídlo, kupoval jsem jí cigára. Nejednou se mě ptala, chtěla po mně peníze, tak jsem jí půjčoval peníze, nebo půjčoval jsem... Kámo, ty vole, já nechápu, jak takhle dlouho po rozchodu, půl roku, to furt vůbec jako někdo řeší, nebo oni to jako řešejí, víš co, jakože... Tý normálně mi hrozně leží v žaludku, já chápu třeba tady pána nebo tak, že se nikdy nevyjádřil, tak se prostě chce vyjádřit, ale David, že nechápu, proč se k tomu jako vyjadřuje, proč kurva ty vole, půl roku. Tady já, když jsem se rozešel s Michalou ty vole, tak mi kámo řekni, že já bych za půl roku, co se z ní rozešel, bych jí furt řešil, nebo za tři čtvrtě roku skoro. Kámo, jebe mi, ani kokot. Ty mi spíš dával. Absolutně, asi jsem mimo kontext. Hádám, že řeší Adelu teda. Jednoduchá věc. A ještě jí říkat, kámo, že je postižená nebo něco takovýho, kámo, je. Jebte na to. Já mám z toho chutí teďka fakt totálně zničit. Ale zase, hele, počkej. Kámo, on je, nevím, jakože proč, kurva, jakože proč? Jako zničit bych úplně neříkal. Prostě... Ne, zničit ale zničit tím stem, že se ukáže ta pravda. Pravda, od, ale už je venku nějakou dobu, jakoby. Hele, je pravda, že od Davida mám takovou tu kurvu, že už fuj. Co? Co,
kámo, Ježíši Kriste do píči. Proč tohleto lidi říkají na internetu, pane bože? Ach jo. Třeba to. Ani uklidit třeba jako za poupračku a takhle, ne? Tady mluvila takhle a pak vlastně nahrávala soukromou hlasovku. Stejný žebrac jak ta Adela, IQ jak Adela. A jeden bezzubej pedo, co má vedle sebe dítě. Tohle je to, co lidi nejvíce teď šokuje a nejspíše štve. Pochybuju o tom, kolik je ta slečně. Je pravda, že vypadá mladě, ale 21 jí taky může být. Já nechci dělat nějaké ukvapené závěry. Hodně postižených lidí tak vypadají na mladší věk, než doopravdy jsou. Jakoby hodně. Znám jednu slečnu, který je 24 a vypadá, že jí je 16, kámo. Takže seriózně. Takže doopravdy. 16, dobře, možná 18, kámo, jak kdyby vypadala. Ale fakt bych nikdy neřekl, že vypadá to. A je to kvůli tomu, ona mi to nějak vysvětlovala, že prostě já nechci říkat sračky, kámo. Já to řeknu jednoduše, jak jsem to pochopil. Já, jak ona je jakoby pomalejší, tak prostě má nějak hůř, já nevím, nebudu to, kámo. Nebudu to říkat, vole, pak tady zase budu za idiota, radši budu držet hubu, ty vole, nebudu jak Cloud, který řekne všechno, ty vole, ale já tady radši budu držet hubu, abych nebyl za čuráka. Ale mám prostě jenom blbý pocit z toho, jak ta slečna vypadá, co té slečně je a jak tam s ní David je a mám z toho prostě taky blbý pocit strašně. Že jsme zjistili, že prostě tak. Když tak mi to napiš najdou, prosím vás, do komentářů, jak se tomu říká, nebo jak to funguje, prosím. A pokud PML stračuje, mi to taky napište, děkuju, jo, já konstruktivně, děkuju, aby jsem se to přečetl. To netropíchnu, že jsem furt pana, co je na hovno, zpromenutím. Zase si říkám... Jo, tohle, co prosím. What? David, ti to nepropíchnul, jsi pořád pana, ano, ve 30, po několika předešlých partnerech si stále pan... Co vole, to dává smysl. A když se teda podíváme na účet Davida, what? Tak tam uvidíme i jeho fotky s jeho nynější přítelkyní. Tady vidíte tu fotku a miminko moje milovaný, nedám si jenom můj princ, miluji tě, lásko, navždy spolu, ať se děje, co se děje, všechno spolu zvládneme, lásko moje. Ty srdíčka, hezké no, to nevím, jestli píše 21 letalka, ale jo, co. Samozřejmě u toho příspěvku byl vypnuté komentáře, ale fotka předtím tam komentáře vypnuté nejsou. Foro vypadá jako druhá šopalíka Del. Spíš mě zajímá, kolik je slečně. Na té první fotce, co na něj skočila, to vypadá jako kdyby držel své vlastní dítě. Nevím, za mě nechutné. Neměl náhodou těhotnou přítelkyni. Se zase Proč by to bylo, kámo, nechutný, když jde obrat 22? Zase, kámo, nevíte, kolik je a až se to zjistí, tak potom psát nechutný. Do té doby, pokud nevíte, kolik je, tak psát nechutný a tady to. Ježišmarja, pokud se fakt mají rádi, tak jebte na to, vole, jakože já to nechápu tady, jakože furt někdo, to je nechutný, vole, kámo, jestli je 21, jemu 27 a fakt k sobě jsou a jemu nevadí, že je nějak postižená a ona a tady to, tak kámo, whatever do píči, whatever, nechte je bejt, nechte je kurva bejt, jako jebte na to, ale vole, pokud samozřejmě, pokud je to, pokud David lže a tý slečně není tolik, stejně se to za chvilku někdo dozví, protože tady tu slečnu určitě někdo za chvilku bude znát a bude chtít říct, kolik jí doopravdy je, stejně se to za chvilku dozvíme, tak potom až psát nechutný. Zatím přejme jim to. Vracíme k té konspirační teorii, kterou... Protože kámo, nevíme, vole, jako, fakt nevíme, kolik je. Opakuji, je to konspirační teorie, já tady nechci šířit nějaké blbosti, které nemám podložené. Jenom prostě přesně říkám, tak, že ano. Tohle se říkalo a nemusí to být absolutně pravda, nejsou na to důkazy. Nebo minimálně já je nemám. To trošku hraničí s pedofilií, ne? Já jenom prostě řeknu, že z toho mám blbý pocit, já nechci nikoho já z ničeho. Já z toho, ano, přesně tak, ano, jak říká Sibiřan, já z toho mám taky blbý pocit, ale dokud nebudeme 100% vědět, že tý slečně není míň, tak nebudu říkat, že to je nechutný, kámo. Kdyby to bylo jasně očividně vidět, ty vole, že vypadá ty vole na 15 a tak dále, tak logicky. Ale kámo, prostě slečna vypadá na fakt na 20. Za mě. Pokud ne, za vás, tak dobře, tak jsem já zase idiot. Ale za mě vypadá fakt na 20. Osočovat, Bůh ví, co tam je, jenom te... Za mě, kámo, prostě vypadá na 20. Za mě úplně v klidu. Prostě zvláštní a mám z toho špatný pocit. Tahle ta paní, co tady byla nebo slečna, tak to vypadá třeba na 27, na 26. Poligadel, spíš než Vega skutečně podoba na Adelu, mě zaráží to, že slečna má na svém profile všechny své bývalé partnery a i polovinu fotek s nimi velmi podobný popisek jako u tohle příspěvku. What? Slečna vypadá fyzicky podle outfitu, že je tak 13, však je 13, ne? Tady opravdu má fotky s bývalýma, hodně, jo aha, já se omlouvám, ale na začátku tohle roku Borka vypadala, že je 10. Davide, co se děje, tady má dalšího. Davide, to, že ty tvoje spolupráce, propagace, blbostí, tady tohleto, ty tvoje vole sáskovky, hovadiny, co těm lidem propaguješ, ty vole, to teď je mimo věc, na to už bylo video, bratři v dluhu se to jmenuje.
jmenuje, můžete se na to podívat. Ale Davide, co je tohleto? Já potřebuju vysvětlení, kámo, protože já z toho mám fakt špatný pocit a nemyslím si, že jsem jediný, který má z toho trošku špatný pocit. Já z toho taky napíču pocit, jako fakt. Neříkám, že se něco špatného děje, jenom prostě můj instinkt tady hodně jakože bzučí, že hele ty vole. Nevím, no Davide, vzhledem k tomu, že jsme mi to taky hodně posílali, tak asi taky z toho úplně nemáte nejlepší pocit. Kdo ví, uvidíme, možná vydají video, že borce 21 a má tuhle tu nemoc. Proč, kámo, a zase ty vole, jestli se to teď jako začne tady řešit, tak občanka, kámo, prostě ať ukáže občanku nebo cokoliv jiného. Jo? Nevěřím tomu, že slečna nebude svéprávná, vole, prostě bude mít občanku nebo cokoliv jiného, aby se řekl věk, aby tady to na Davida prostě tady nebylo. A pokud neukážou tu občanku, neukážou nic ohledně toho věku, tak prostě se toho David nezbaví. A my můžeme jenom držet hubu. Dokud se prostě nedozvíme nějakou pravdu. Co proto vypadá mladě a to. Kdo ví, ty vole, ale možná tady máme druhého vlčka. Druhý vlček by byl fakt jako už nepříjemný tady na scéně. Dámy a pánové, děkuji mnohokrát, že se koukáte to videjko. Budu moc rádi, se kouknete do dolů popisku. A tam levno shop našeho sponzora Houseu, MBL Crew, taky Linktree na všechny naše sociální sítě, a taky tam máte moje sociální sítě jako Twitch a Instagram. Taky tam máte merch, budu moc rádi, se koupíte, a hackery. Budu taky moc rádi, že tam dáte nějaký nákup. Takže si jděte krásně. Nazdar.